lidi. Čau lidi, já vás vítám v dnešního vlogu. Dneska to bude na kole. Kristýnka! Dneska to bude na Kamilovo kole. A já vám ukážu, jak na něm jezdím. Dobrý. Tak. Neboj. Snažím se, jak by tam. Dobrý, klidně, jeď. Dobrý, tak mě oběť. Jeď tam tomu. No, to se nám nepovedlo, ale dobrý. To bude konec našeho videa. Takže to bude konec našeho videa. A jestli se vám to líbilo, dejte odběr, like a zvoneček, aby se nám obrazovaly všechny videa. Tak ahoj. Ahoj.